Už vám někdo řekl, že chodit každý den vydělávat peníze čistě pro přežití naší rodiny je takzvané novodobé otroctví? Jeden ze zákonů vesmíru je, že vše kolem nás je pouze energie, tudíž i peníze jsou jen energie. Nyní je tedy pouze na nás, co s tou energií uděláme a jak ji využijeme. Jestli ji budeme v potu tváře dobývat, nebo ji přijmeme v jemnosti a srdečnosti od někoho láskyplného jako bezpodmínečný dár. Slyšeli jste již někde rčení, dej a bude ti dáno? Pokud je vám tento výrok blízký a známý, jste tu správně. Dovolte mi, abych vám představila jedinečnou darovací aktivitu svého druhu. Toto je Gift of Legacy. Na platformu Gift of Legacy je vstup umožněn jen osobně pozvaným lidem. Je to odkaz od srdce do srdce vašim blízkým, známým a potřebným. Vždy jde o systém peer-to-peer, tedy od člověka k člověku. Nefiguruje zde žádná třetí strana, žádná firma, žádný majitel, žádný šéf, žádný prodejní produkt, služba nebo členský poplatek. Jedná se o dobrovolnou darovací aktivitu, ke které je potřeba pouze osobní pozvání, ochota a chuť bezpodmínečně obdarovat jiného laskavého člověka a poslat mu dar v hodnotě $25, tedy v České republice 650 korun. Tento čin prokáže vaši odhodlanost a souhlas vstoupit do tohoto jedinečného darovacího mechanismu. Na oplátku za vaši laskavost vás osobně časem osloví přesně 8 dalších dárců, neboli gifterů, kteří tentokrát obdarují přímo vás, a to 8x $25. Stane se tak proto, že jste se rozhodli jedenkrát darovat a dostanete za to 8x to samé zpět. Co to jenom připomíná? Vypadá to téměř jako analogie pro zábavní park. Jeden uhelný vláček, callboard, a 4 hlavní zvětšující se a do nekonečna se otáčející kolotoče typu ruského kola. Uhelný vláček je tu pro usnadnění a zrychlení vstupu do hlavního zábavního parku. Přibyl zde na pomoc teprve nedávno a doveze vás přímo k originálním a původním 4 hracím tabulkám. Všechny 4 hlavní atrakce spolu s vláčkem, kterým jedou všichni čerstvě pozvaní přímo do zábavního parku, mají na platformě Gift of Legacy stále stejnou podobu. Nazýváme je hrací tabulky. V Gift of Legacy jde především o komunitní spolupráci a vzájemnou bezpodmínečnou podporu, což umožňuje všem zúčastněným spravedlivě prosperovat a růst. Společně jeden pomáháme druhému v pohybu vpřed a tak stále dokola. Každý je zde opakovaně na poli dárce, giftera a také na pozici obdarovaného, tedy legendy. Každý z nás prochází stejnými identickými cykly a tak se společně vydáváme na naši nekonečnou cestu hojnosti. Stejně jako do zábavního parku nechodíte běžně úplně sami. I do Gift of Legacy si sebou přivedete 2 blízké přátelé jako nové návštěvníky. Každému z nich nabídnete jeden unikátní a osobní registrační link, díky kterému se mohou také připojit k darovací platformě. Bez tohoto osobního pozvání se ke Gift of Legacy totiž připojit nelze. Tento odkaz hojnosti si na osobní úrovni předávají přátelé pouze mezi sebou. Dobří lidé dobrým lidem. Povězme si víc o zmíněných hracích tabulkách. Jako 0. byla přidána začátečnická uhlíková tabulka, která vás dostane rychleji do pohybu. Říkáme jí uhlíkový vláček Call a jízdu tímto vláčkem berte jako jediný a poslední moment, kdy použijete peníze ze své vlastní kapsy. Jakmile dojedete do zábavního parku hojnosti, už tam nadále neutratíte nic víc ze svého soukromého rozpočtu, abyste se mohli vozit na hlavních atrakcích. Ba naopak, dostanete bohaté kapesné. Držte se pevně, právě vyjíždíme. Po cestě vláčkem do cílové stanice se dozvíte spoustu potřebných informací a porozumíte dohodnutým pravidlům na cestě k hojnosti. Jako uvítání dostanete při vstupu dárek v celkové hodnotě $200, myšleno 8x25, což je důsledek vašeho úvodního, prvního a také posledního bezpodmínečného daru. Vnímejte tento uvítací dárek současně jako kapesné a také jako vstupenku na první ze 4 hlavních atrakcí, neboli velkých perpetuálních kolotočů. Tato věčně otáčející se kola či tabulky, jak je nazýváme, jsou odstupňovány v pořadí: bronzová, stříbrná, zlatá a platinová. Každá po sobě jdoucí atrakce je větší a větší. Cílem každého účastníka v Gift of Legacy je, aby se postupně dostal do takzvaného perpetuálního cyklu a jezdil pořád dokola na všech 4 hlavních atrakcích, které znamenají nekonečnou a opakující se cestu k pravidelné hojnosti. Všechny zmíněné tabulky jsou vždy strukturovány stejně.
Na začátku do nich vstoupí 8 dárců a ti pošlou bezpodmínečný a nevratný dárek legendě. Legendou se na dané tabulce postupně stává každý, kdo jede na konkrétním kole hojnosti nejdéle. Abyste tedy mohli z uhlíkové tabulky přestoupit na tabulku bronzovou, obdarujete legendu darem v hodnotě $100, což je přesně 1/2 z toho, co jste právě obdrželi při vstupu do zábavního parku hojnosti. Druhou polovinu uvítacího dárku si můžete vždy ponechat pro osobní potřebu. Stejně jako vy, tak učiní i ostatní přizvaní dárci a legenda z bronzové tabulky tedy obdrží dary v celkové výši 8x100 $, což se rovná $800. Jakmile bronzová legenda obdrží své první 4 dárky, může si rovnou zakoupit jízdenku na jízdu dalším, ještě větším kolotočem. To je druhá hlavní atrakce, stříbrná tabulka. V tuto chvíli naše legenda opouštějící bronzovou tabulku nastupuje na jízdu na stříbrném kole a automaticky se řadí opět na pozici dárce. Tedy pro jízdu na stříbrném kole nyní on sám bezpodmínečně obdaruje místní legendu, aby se kola neustále točila. Na stříbrnou atrakci nastupujeme s darem $400, což je přesně 1/2 z vašich obdržených dárků z dokončené bronzové tabulky. Jakmile obdržíte všech 8 dárků, druhou polovinu z nich si můžete opět ponechat pro své vlastní potěšení. Stejný a opakující se proces vás bude čekat i při jízdě na následné zlaté, stejně tak i na poslední platinové tabulce. Atrakce se postupně zvětšují. A tím se úměrně zvyšuje jak vstupní dar legendám, tak i 8násobek, který se k vám po dokončení konkrétní tabulky vrací zpět. Na prvním bronzovém kole tedy darujete $100 a 800 vám přijde zpět. Na druhém stříbrném kole darujete $400 a 3200 vám přijde zpět, jak jsme si již řekli. Na třetím kole zlatém darujete $1600 a 12800 vám přijde zpět. A na čtvrtém platinovém kole darujete již pouze $5000 a neuvěřitelných $40 000 vám přijde zpět. A tomuto prosím věnujte zvýšenou pozornost. To je totiž na zábavním parku hojnosti to úplně nejlepší. Doteď jste se s legendou dělili vždy půl na půl. A právě při jízdě na poslední atrakci toto již neplatí. Platina se jednoduše stane jízdou vašich snů. Při cestě od pozice dárce k pozici legendy vedou vždy 2 stejné mezikroky. Při vstupu do tabulky jste pokaždé nejdříve jedním z dárců, který obdaruje místní legendu. Jakmile z této tabulky legenda se svými 8 dary odejde, tabulka se rozdělí na 2 a uvolní se tak místo dalším 8 dárcům. To budou lidé, kteří byli právě pozváni nebo vás na cestě hojnosti již následují. Vy sami se poté posouváte na první mezipozici, takzvaný builder neboli stavitel. Při dalším posunu směrem k vytoužené pozici legendy se sami dostáváte na mezipozici s názvem guide, tedy průvodce. Vámi přizvaní 2 lidé se automaticky posouvají za vámi a právě se i oni sami stávají staviteli. V tuto chvíli jste již pouhý půlkrok od toho stát se legendou a jakmile k tomu dojde, jste připraveni přijímat bezpodmínečné dary od 8 dárců ve vaší tabulce. Oba vaši pozvaní jsou nyní již na pozici průvodců a sami se také brzy stanou legendami. A to nejlepší nakonec. Pokud si vždy po každé dokončené jízdě rozhodnete jeden z 8 darů, tedy 1/8 ponechat a neutratit, můžete ji okamžitě použít pro opětovnou jízdu a točit se na té samé atrakci další kolo znovu a znovu a znovu. Toto můžete opakovat a praktikovat pravidelně u každé ze 4 hlavních atrakcí, na které dokončíte svou úplně první jízdu, a to klidně až do nekonečna dle vlastní libosti. V tomto případě stačí pouze dodržet postup. Celkově dostáváme 8 dárků. 4 dárky použiji na vstup do další atrakce. 3 dárky si ponechám pro sebe na cokoliv, po čem moje srdce touží. A poslední 1/8, 1 dár, vložíme zpět do perpetuálního a nekonečného cyklu dané právě čerstvě absolvované atrakce. Jednotliví dárci jsou umísťováni na tabulkách pomocí automatizovaného algoritmického systému vývojářů platformy Gift of Legacy. Tento systém je udržován díky bezpodmínečným darům od laskavých dárců, kteří se tak rozhodli tým těchto tvůrců neboli GGM dobrovolně podpořit. Nikdo z týmu GGM nepobírá žádnou měsíční výplatu. Celá komunita je tedy přizvána, aby mohla podporovat tuto skupinu správců a vývojářů. Tímto my všichni společně udržujeme v chodu celý zábavní park hojnosti. Často se provádějí pravidelné aktualizace za účelem zlepšení uživatelského prostředí, velikosti serverů a datových úložišť při kvantitativním růstu celé naší mezinárodní komunity.
Především z tohoto důvodu bude již brzy nejspíš přidána jedna nová podpůrná tabulka právě pro podporu GGM, takzvaná Ohana Board. Je na každém z nás, jestli se rozhodneme užívat současný ekonomický systém stávajícím drakonickým způsobem, anebo jestli se vydáme na cestu laskavosti a hojnosti. Každý, kdo poprvé vykročí na svou cestu hojnosti, začíná na úplně stejné úrovni. Všichni se posouváme skrze úplně stejné mechanismy, principy a mezikroky. Avšak nutno zmínit, že cesta vláčkem, tedy cesta uhlíkovou tabulkou, není povinná. Vnímáme ji spíše jako zahřívací jízdu po rovině pro ty, kteří se rozhodnou nejprve zlehka projet a po cestě se rozkoukat. Existuje zde mimo jiné i možnost vstoupit do zábavního parku hojnosti přímo a cestu uhlíkovou tabulkou úplně vynechat. Ať už ale začnete jakkoliv, jedno je jisté. Všichni se postupně spravedlivě stáváme jak dárcem, tak také legendou. Jedná se o spravedlivý, legální a láskyplný systém, ale je vhodný pouze pro ty, kteří do hloubky a ze srdce pochopí jeho skutečný odkaz. Odesílání a přijímání darů je zákonná věc a je naprosto ve shodě s právním řádem. Na co však nezapomínejte, je ale daňová povinnost týkající se darů v každém jednotlivém státě, kterého jste součástí. Hlavní odkaz a myšlenka Gift of Legacy je ve věčném perpetuálním cyklu ve všech 4 tabulkách současně, a to do nekonečna. Souhrn potenciálních darů při prvním cyklu všemi 4 tabulkami je $42 700. Souhrn potenciálních darů při nekonečném perpetuálním cyklu všemi 4 tabulkami je $49 700. Jakmile se ve vaší tabulce postupně stanete vy sami guide neboli průvodci, budete již mnohem lépe rozumět tomu, proč je tolik důležité přizvat své 2 nové lidi a dodržovat společně princip 2x2x2. Nejenom, že tak předáváte odkaz Gift of Legacy dalším lidem, ale zajišťujeme tak všichni společně, aby se všechny naše atrakce neustále otáčely. Ve chvíli, kdy legenda dokončí svou první jízdu v dané tabulce, může přejít k další atrakci a na té současné, dokončené, si také rovnou může zajistit nekonečnou jízdu a zapojit se tak do perpetuálního cyklu tohoto daného kola. V první chvíli dárci tlačí nahoru všechny ostatní a následně zase legendy tlačí ze spodu nahoru původní dárce a tak dál. Je to nekonečný cyklus vzájemné podpory a hojnosti. A toto se opakuje stále do nekonečna. Jakmile jsou kola hojnosti roztočená a když jsou posílány a obdržovány dárky křižující svět. Lidé z celé planety na základě osobního přátelského pozvání nastupují a postupně jezdí stále dokola ve všech 4 tabulkách hojnosti. Členové komunity Gift of Legacy si navzájem posílají a přijímají dárky ze všech možných koutů světa. Stírají se tak rozdíly mezi lidmi, padají hranice a sváry, které dnešní svět tak zásadně rozdělují. Dary, které jsou zasílány pouze a vždy, jen od člověka k člověku, a to zásadně dobrovolně, bezpodmínečně, nevratně, vědomě a hlavně ze srdce. Nezapomínejte však, že finanční aspekt je pouze vedlejší produkt celé darovací činnosti. Gift of Legacy je cesta radosti a hojnosti pro všechny zúčastněné členy a jejich pozvané přátelé, které potřebujete dohromady 2, abyste společně mohli sdílet zábavu a vzrušení z jízdy. Přetváříme zde zastaralou energii peněz do něčeho naprosto pozitivního a nevyčerpatelného. Obracíme paradigma nedostatku na zákon hojnosti pro každého. Nevstupujte prosím do Gift of Legacy se spekulativním záměrem, přehnanou kalkulací a zištností. Vnímejte ho a používejte ho jako láskyplný transformátor energie přijímání a dávání. Jde o posvátný univerzální transformační zákon, uchopme ho tedy správně. To, co před vámi právě stojí, je mezinárodní darovací aktivita založena na principech posvátné ekonomie. Dej a bude ti dáno. V tomto zábavním parku se ale často stává i něco naprosto magického, což ale nemá nic společného s finanční hodnotou darů. Nová přátelství vznikají jedině tak, když se potkají zpočátku 2 úplní cizinci, kteří se k sobě chovají hezky. Jízda na palubách hojnosti tedy také vyžaduje určitou trpělivost, laskavost, soucit a sounáležitost s ostatními účastníky. Je evidentní, ba i nutné podporovat se navzájem, abychom překonali překážky, strachy nebo přijali nové výzvy. Společně rosteme, sílíme a osvobozujeme se jako komunita, když si navzájem předáváme odkaz Gift of Legacy. Toto je totiž skutečný duch Ubuntu, který spojuje srdce lidí po celém světě. Prostřednictvím jednoduchého aktu sdílení darů a jízdě v nekonečných tabulkách hojnosti.
Ubuntu je prastará moudrá a láskyplná filozofie založená na principu přispívání a dostávání. Její základní myšlenkou je prosperita a hojnost pro všechny.